Čusej, já jsem Šubrinka a dneska tady u Šubrinku z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na mapu, která je v podstatě, jak to říct, čtvrtým dílem jedné mapy, kterou už jsme dávno v daleký době jednou točili. A jde v podstatě o to, že my budeme mít dneska balónek, se kterým budeme lítat nahoru. A musíme do toho ještě dělat parkour. Bude to fakt jako na přes držku, protože dejme tomu, prostě já parkour neumím a prostě ještě s balónkem, no bude to hodně zajímavý. Nicméně, tato mapa se jmenuje Harnessing Helium. Tato mapa už je čtvrtým dílem, Harnessing Helium 4. A v podstatě, pokud si pamatujete tuhletu mapu, že jsem jednou točil, tu první díl, tak víte, že to bylo opravdu fakt jako dost jako špatný. Takže doufajme, že dneska tato čtyřka bude daleko jednodušší, doufám, že se vám bude i videjko líbit, pokud hoďte like. No a když tady bude 800 likeů, tak jo, natočím pokračování. Ale, jak to říct, nebude se mi moc chtít, ale dobře, no, uděláme to tak. Hele, ok, single player, je to tady, stand still after clicking a button. MacBook Pro boot up OGG, co? Jakože se něco jako načítá, nebo jako já nevím, jako co se sakra děje, opening Discord. Počkej, co, někdo mi bude tady volat do Discordu? To snad ne. Mám novou zprávu od Hanzoida nějakýho. OK, so bravo game Hanzo. My mu píšem? Sam od sebe mu píšu. Já jsem jenom nějaký Sparkour. Sparkour se jmenuju. Tak to je hodně dost divný. To je hodně divný, jak vidíte takhle prostě tady nějakou jako konverzaci, prostě jak to automaticky se to dělá. Hej, to je fakt zvláštní. Co se sakra před náma ukazuje? Jo, máme asi zůstat takhle, že jo. Made the text, haha maps. Co se tam sakra ukáže? Hanzoid. Že jo? Jo, Hanzoid. To je tvého jméno. To je hustý tohle. Start game? Ne. Spark games. Feel free to move around now. Objective, look at the cool logo floating in the sky when enter the building. Oh! Harnessing Helium, single player. Aj, tak to vypadá hodně dobře. OK, dobrý den. Good afternoon and welcome to Vendelid Laboratories. Co? Já mám nějaký své laboratoře. Dobře. Respekt vyčet. Sakra. Co se tady sakra děje, lidi? Jakože ne, že ne, ale příběh týhletý mapy teda jako trošičku jako nechápu moc. Co si budem. Ale prej máme jít teda dolů. Co jsem teda jako tak nějak pochopil. Máme jít úplně dolů teda, pokud jsem to teda dobře pochopil. Úplně dolů. Jsem tady. Proč tady creeper? To byl jako výtah, a tam byl creeper. Otevře se to. Elevator cannot sleep now. Trošku se nevyznám v tomhletom humoru. Welcome back, Vendelly. I'm watching through the security camera. Please take a moment to look over the... Co? No, dobře, máme tady teda plány. Tady máme plány. Musíme se dostat odsud sem nahoru. To bude úžasný. Věřím tomu, že si to užijem. Please take only one of each. Lemon team, click to join. Nemůžu ani. Only two pairs are allowed on this mission. Dobře, počkej, co? Ne. Nechápu, ječkom, ne, ok. Pokračujem dál. Tady podle mě musíme získat nějaký ten balonek, ne ale. Use right button with the balloon in hand to raise it.
Počkej, já nemám. Jo, počkej, takhle si musíš sebrat. Soráč lidi, za tohle se teda mnoha já mlouvám. Počkej, já jenom, každý jenom jedno z toho si mám prý vzít. Jaj, jsem degeš, okej, počkej, takže to jsou jako resety. A předpokládám, že tohle si mám dát asi jako na sebe, dobře. Takže tady máme slime reset, return, balónek a lemon. Možná to jsme asi, asi na hlavu. Jo, že jsem lemon team. Aha, jasný. Okej. A co mám dělat prosím tě s tímhletím? Return, slime reset? No dobře, vzal jsem si teda od jednoho, všechno od jednoho. Oh, jasně, já už to pamatuju, na tomhle tom se vždycky ten balonek resetoval. Chápu, počkej, teďko, hop. Takže takhle ne. You can also get across with only 4 clicks. Pravým tlačítkem myslím, že jo. Jo, jasný. Já to pravým tlačítkem se musím držet a má se jako vy dostanete nahoru prostě. Nicely done. Now watch out for those redstone blocks. Jasně, takže redstone bloky nejsou dobrý, ty mi seberou všechno helium. Jo. To je pěkně špatný potom. The slime launcher is a bit ficky. Shift in on it. Aha. Když chceme dělat něco jako na tom slimu, tak dáme shift a dostaneme se krásně sem nahoru. OK, takovýhle menší jako tutoriál, jak jsme tady měli, zóna 1, security office, hele, jdeme normálně do zóny 1. Teda aspoň já jen teda jako doufám, že se tam nahoru teda jako takhle dostaneme, jo, protože jestli ne, tak to bude pěkně napr... Mně přijde, že se takhle tam jako nedostaneme, no, ne, že ne, jo. Dobrý, vezmu si asi radši balónek znova a... hello there, it's just pain to still see. Počkej, pravě, ne, počkej, jdi do pič. Tak, ne, to bych se nemám dostat. Co tam jako zase, anyway, good luck on that mission. Já už asi vím, jak se mám dostat nahoru, tak jako já jsem to trošičku jako i degeš, jo. Má v podstatě já tady vždycky dojdu sem, tady si to vyresetujem, sem se dostanu, to už v podstatě takový v podstatě i na začátek ten parkour, že jo, klasika, no. Prostě vy tady se dostanete vždycky takhle jako fokus dál a... No jo, teď už jsme tady nahoře. Parada, harnessing helium, the mountain. Konečně jsme se dostali na mapu po nějakých 9 minutách, to je fakt super. You're gonna want this. Budeme chtít tohoto, read me and stuff. OK, kdyby náhodou. No a máme ještě něco tady, ask anything. Co? Já se vás nejsi chci zeptat, jako nechci, no. Zóna 1, approach. Lidi by se reálně máme dostat až tam nahoru, jo. Fíha, nechci nic říkat, ale myslím si, že se tam jako asi nedostanem. No a hlavně si, co tak jako si pamatuju z té mapy předešlý, tak jako by si musíme dávat strašně moc pozor na to helium, který tady jako máme u sebe, aby jsme ho neustále měli dostatečný množství, protože ono se nám potom může stát i jenom to, že tady nám bude chybět fakt jako kousíček. A budeme vzíti. Jo, třeba teď tady máme jako jenom 8 helia. A jo! Tak to bylo fakt jako jen tak tak, co si budem. OK, dobrý, dostaneme se teda dál, teď si vezmeme další. Zóna 2. Sediments. Sedimenty? To je jako co se sakra znamená sedimenty, lidi. Řekněte mi v komentářích, co znamená slovo sedimenty. Já to reálně nevím. Já to reálně neznám, takže fakt jako nevím. Hele, tady to můžeme normálně takhle přeskakovat jenom takhle s tím heliem v ruce, ani ho v podstatě moc jako ani nemusíme používat, jenom takhle trošičku vždycky poťukat, víte co? A tady máme krásný tohoto, no I mean which button do I press to talk, what? Tam je nějaký reset, reset button velký, proč sakra? Trošku jako nechápu, ale dobře, no tak jdeme dál, tam to teďko dáme úplně v klidu, jo, hej, tady máme další, super, toto přeskoč a teď se musíš dostat sem, easy peasy. Další tady máme gold, děkuji, reset další, prosím. Tady jsem v podstatě to mohl udělat, no i takhle v podstatě. No a teď se musíme dostat až tamhle, dobrý, to je easy. Tam máme melounový barák. Hej, můžete mi sakra říct, protože tam máme melounový barák. What? Proč tady sakra melounový barák? Follow me! Jako reálně máme následovat prostě tuhle tu ceduli, která prostě peje, tady máte jenom všude máte jenom Proč? Sakra, tato mapa vypadá docela jako dost vtipně, co si budeme jako říkat, například,
and we are here. Thanks for following me. Ten smajlík tam. Ježíši Kriste, okej, okay, dobře, tak tohoto jsem třeba jako vůbec nečekal, jako takovejhle vtípeček tady, dobře, dobře, jdeme dál. Tohoto teďko bychom teda ale už měli dávat jako bez helia, protože co si budem, už nemám žádný helium. To jsme celkem v řiti, protože jestli tady teďko tady po mně budou někdo chtít, abych, jo dobrý, nechce tady po mně nikdo nic, takže je to v cajku. A teď mi sakra někdo řekněte, kam mám sakra momentálně teďko jít. O to, že mám jít nahoru. Počkej, zkusíme se dostat teda nahoru takhle přímo tím heliem. Dostaneme se přímo nahoru nebo ne? Ne, nedostanu se úplně nahoru. Takže to by mě celkem jako zajímalo, kam teda jako máme se dostavit. Jako zase to mám takhle nějak jako nějak obletět. Jo. Sem. A kam dál? Ano, můžeme doletět sem. Problémíček má... Dobře, tak ne. Takže si dáme return a jdeme to teda udělat znova. Takže počkej, musím teda umtáčku tím heliem fakt jako šetřit. To se mi fakt nepodařilo, takže ještě jednou dobrý, já jsem se teď kolik, že to vyhodím a nebudu to mít v ruce. Dobře. No, dobrý, jsme tady, dobrý, musíme tím fakt šetřit. Pojď sem, dobrý, máme 10. Hop. Pojď. Vydrž tam. Tak, a kam se teďko... Jajda. Okej. Okay. Ne, já už nemám balonek, dobrý, je to v pohodě. Ty krása, jsem teda reálně, abych se přiznal tak jako rád teďko, že to je fakt super. Dopazí, next climb with 11 helium. Jasně, prej bychom to měli dát další jump jenom s 11 heliem. No, 11 helium mám, takže super. A to se mám jako reálně dostat jako tamhle na druhou stranu. Ne, tamhle se mám dostat, aha. Tak jo, pojď. Pojď, tík se tam nedostanu! Ne, proč mi to dává zase úplně až sem? Ono mi to nemá rádo lidi. Tohle to fakt ne. Hop. Pojď, ne! Ta hra mě nemá ráda, boha. Ten balon mě fakt nemá rád. 16, to jsme měli i předtím. Teď jsem to podělal, lidi, máme jenom 5. To tam jako reálně nedoskočím. To nedám. Ještě jednou. Toto reálně fakt jako Kentus. Tak, vyleď, ne, jenom 5 taky. Boha můj, proč mi tohle děláte? Proč jsem to nemohl prostě reálně dostat ten checkpoint už tam? Proč? Mám 9, takže bych to teoreticky měl dát. Dobrý, s balónkem teďko se dostaneme sem, dobrý, tak teďko mi dej další helium, děkuji ti, tak a vyskoč. Já mám 10, to nedám, potřebuji víc helia, potřebujeme víc. To bys mohl dát, pojď, 13, ne, tak ještě jednou. Pojď. 10. Oni mi říkají, že minimálně s 11 heliem, takže jako takhle to teoreticky jako fakt jako nedáme, jako... No, mám 11. Teď jsem taky, že jsem... Proč jsem to sakra spadnul? Hele, tam byl schod, já jsem si toho nevšimnul. OK, zóna 3, risk and reward. OK, takže momentálně teda budeme asi muset riskovat. Asi vlastní životy, nebo já nevím, co budeme riskovat, ale... Moc se mi to jako nelíbí, mám jenom 10 helia, takže moc jako... No, 7... Jo, tak to je v cajku, dobrý, dostali jsme se mu teďko sem. OK, I have challenge for you. On your left, the reward is 5 Zoid coin. Počkej. Já teďko nevím, jaká je ta challenge, jestli mám jít mu teda tamhle dolů, nebo jako kam. Nebo možná jako mám jít sem, jo, jako... Je to možná ono, já, no tak teď to nedám, Počkej. Dostaň se sem, OK. Hop. Dobré. Já si myslím, že možná tady tudy mám asi pokračovat spíš. OK, return. Proč jsem zase tady? Proč mi to dává vždycky o jeden level jako zpátky ještě jako, proč? To mi nepřijde jako normální tohoto. Nebo jako já nevím, vám to přijde normální? Mně to jako normální nepřijde. Protože je to takový naprd docela. Ne!
Musím to vážně celý znova zase. Dobrý, jsem tady. Takže možná challenge tady v tomhle tom, čemu teda musím to tady asi projít? Give up button? Počkej, takže tohoto mám asi jenom jako jednoduše prostě přeskákat, nic víc. Předpokládám, že tohoto mám prostě asi přeskákat, jenom takhle, no. Hop. Nice. Ne. Já vím, co je tohle. Se nedivím, proč tam je ten give up button, protože tohoto se mi fakt jako nelíbí. Ne. Já nechci tyhle ty obskoční skoky, prostě proč mi tohoto děláte, lidi? Proč jsou tady tyhle ty podělaný skoky o tom, že to prostě musíte přeskočit nějak celý? Takhle? Oh, a tak dobrý, dělal jsem to, tak aspoň že tak, hej. Sem. Hele, už tam skoro jsme, lidi, už tam skoro jsme, jo. Už to skoro máme. Boom! Získali jsme nějakých 5 coinů. A reálně nevím, jako k čemu ty coiny tady momentálně jsou, takže... Jak to říct, jako doufám, že jako k něčemu budou, třeba že si budu moct vzít jako nějaký jiný balonek, nebo něco takového. To by bylo jako celkem super, ne? Co si myslíte? Já si myslím, že by to mohlo být fakt parádička, jak bychom mohli mít třeba jiný balonek. No ale uvidíme. Takže sem, ne, zapomeň to, dobrý. Sem a sem, rychle, ne. Ok, return. Už jsem zase tady! Takže druhý pokus, parádička. Zatím jde v pohodě, takže tady se takhle dostaneme jenom takhle nahoru. Akár prostě nechápu prostě, proč by to tam ani ten další checkpoint prostě nesebere, jo. Tady mám prostě checkpoint, tady má být checkpoint, kámo. Halo, checkpoint, tady má být. Já jsem degeš, protože teďko jsem to tady asi podělal. Dobrý, jsme tady. A až tamhle na tu modrou, jo. Okej, dobrý. Sem. Možná jsem to mohl dát až na tu fialovou, ale to je asi jako jedno. Ačko v podstatě už jenom jako stačí doskákat vždycky na ten další a to zvládám i bez toho Helia podělanýho. Prostě, když možná chápu, kdy máme jenom ty checkpointy. Možná jenom když je tam takhle ta duha. Víte to, tady máme duhu, ale předtím ta duha tam nebyla. Takže to značí, že to není checkpoint. Chápu. Aha. Takže tohle jsem si možná měl všimnout už asi... No. Asi předtím. Tak tohle je pěkně na prd. Tak aspoň máme ten checkpoint tady, aspoň to nemusím zase skákat úplně totálně celý, jo. Za toho jsem teda osobně docela rád, jako, no, takže asi tak. Hele, máme tady teda nějaký... kosti? Můžete mi také říct, že proč mám skákat přes tyhle ty kosti? To by mě celkem jako zajímalo, tady se vezmeme trošičku Helia. Nevypadá to tohle trošičku jako challenge nějaká. Já si myslím, že možná, že asi ano. Takže bychom tu challenge jako tady trošičku jako nějak udělali, nebo jak to jako máme, jako tady v plánu, hej, pojď sem takhle, vyskoč. Máme v pohodě, ne? A... Tamhle je další helium, aha. Jak se tam asi dostanem? Jednoduše. Vezmem si helium, ale... To je tak jako všechno? Halo? Já jsem o všechno helium přišel. To asi se mi děláte srandu, ne? Takže já to musím reálně teďko všechno přeskákat celý znova a udělat to bez helia? Všechno nejde! Takže return. Jo, už mi zase jsme tady zase zpátky, ježišmarja lidi. Tak to už bude trošičku těžší, jako co si budem. Co si budem nalhávat, jako tady s těma těma kostma, to se mi přestává líbit. Paráda. Nebudu na tom utrácet helium, když jste, bychom spadli úplně dolů, ale že úplně k ničemu, že jo. Radši prostě to zopaknem celý znova. I tenhle ten jump zkusím, ano, a tady to prostě bohužel to helium musím použít, takže jo, hele, kašleme tam na to a jdeme rovnou tady tudy takhle. OK, v pohodě. Up. Cože? Jak jako up? To si děláte ze mě legraci, jak mám sakra se tam s tím 18 heliam dostat úplně až nahoru. Lidi nechci říkat, ale na to asi přijdeme asi až příště. Mám takovej blbej dojem, že my budeme muset asi tam na tuhle tu velkou podstavu. A budeme muset potom jít nějak jako tam jako več. No hej, to bude na díl trošičku, takže já se na to zkusím nějak potom kouknout. Zkusím se dostat jakoby tam na tu podstavu a třeba bych jako tam tuž bychom to mohli nějak potom začít, uvidíme.
a budeme pokračovat příště. Takže asi tak. Doufám, že se vám video líbilo, pojďte like, já tady s balónkem se s váma loučím a nejde se mějte. Tak zatím, čus.